Jsem Erik Sirovátka, pracuji pro firmu Internet.cz, kterou znáte asi pod názvem Forbesy, a já jsem předpokládal teda, že pánové Gerila Dittrich tady předvedou nějaké lepší čísla. Jako. A protože proč? Protože já jsem nastoupil do té firmy v roce 2002 a já jsem teda chtěl tu přednášku pojmout jakoby historicky, ale protože nejsem takový pamětník, protože jsem nastoupil až v roce 2002, a tu doménu jsem vnímal jenom z pohledu mého kolegy Ládi, který jediný věděl, jak funguje speciální žádost. Jo. A takže přišel jsem do té firmy a vlastně pan Dittrich byl vlastně panem Grillem vypovodobněn jako prostě nějaká úplně hrozná šelma, prostě jako nějaký dravec. A já vlastně dneska pana Dittricha vidím vlastně podruhé v životě. Poprvé jsem teda nevěděl, že to je pan Dittrich, ale v pohodě. Takže já jsem to pojal tak, jakože sice ta doména je 25 let stará, takže to je ještě docela dobrá jakoby mladá holka. Já s ní mám zkušenost teda pouhých 17 let. Proč 17 let? Protože, jak jsem říkal, v tom roce 2002 jsem nastoupil do té firmy. Takže jak tady Ondra už zmínil, prostě pár nějakých věcí a jako asi pro mě jakoby ten první milník, nevím, v jaké pětilece to teda bylo. Ten první milník byl v roce 2003, kdy prostě došlo k decentralizaci správy domén a prostě pro mě, druhá pětiletka, pro mě to byl prostě neskutečný hardcore, kdy prostě do té doby CZNIC vlastně podával ty domény napřímo a najednou prostě tam došlo k decentralizaci, samozřejmě, protože CZNIC, to byly tenkrát taky bejci hrozný, prostě úplně peklo a samozřejmě tam Josef samozřejmě by mě mohl opravit. Já říkám, jakoby pro mě je to taková, jakoby, když se vzpomíná, tak každý prostě má pak ten příběh úplně jiný, jo? To je prostě daný. Takže pro mě ta decentralizace takhle, hrozilo to, že nás prostě nevemou v tom prvním kole prostě mezi ty registrátory, takže to bylo úplně něco nepředstavitelné. Nakonec se to nějakým způsobem povedlo a my jsme se stali v tom prvním kole registrátorem CZ Domain. Samozřejmě nebyl to PES Consulting a Internet.cz, to prostě si najdete, jak to tenkrát bylo a nebylo, ale o to nejde. Pak Josef tu firmu prostě prodal v roce 2005, to byl další jakoby milník a pak Internet.cz, chvilku si přehazovali ty domény, PES Consulting a Internet.cz, nakonec vlastně to asi vyhrál tak nějak ten Internet.cz, který se fúzoval v roce 2007 a to už byl Josef na odchodu. A já jsem tenkrát přišel s Josefem a říkám, podívejte se, vy teď odejdete, já prostě neznám vůbec ty lidi z toho CZNICu a nic a já prostě jakoby, co, já tam budu muset nějak snímat tohle. A on řekl, no tak jo, tady jsme členem, tak prostě jeď tady na tu valnou hromadu. Tak se jsem měl na nějakou valnou hromadu, vůbec jsem nevěděl, co to je. Prostě tak jsem tam koukal jak péro z gauče. Ale co jsem zjistil? Já jsem zjistil, že to vůbec prostě nejsou žádný jakoby prostě bejci, dobici a takový, jak to bylo vykreslený a jsou to normální, úplně normální lidi. Jako, jo, a tak jsem tam tak seděl, jakoby asi tak, jakoby chodil jsem na nějaký ty valný hromady prostě v roce 2007-2008. No a v roce 2009 jsem si říkal, jako, protože to už bylo nějaký, jako, že jo, nějaký, vlastně nějaká ta organizační struktura vlastně toho sdružení. A řekl jsem si, jako, že bych taky mohl přiložit ruku k dílu, ne? Tak jsem se nechal navolit prostě do toho kolegia. Dneska jsem tam dodnes. A já tam vidím takhle, jak Ondra tady měl tu krásnou přednášku o těch pětiletkách. Tak tam vidím takovou docela dobrou, jakoby... Ta druhá pětiletka totiž byla zásadní v tom, jakože to nebylo jakoby jenom prostě, že CZNIC něco, ale jako já si myslím, že v té době se proměňoval celý trh, jakoby, co se týče celý český trh, a to tím, že Globe vlastně bylo prodáno v roce 2004, PES byl prodán v 2005 a v tu chvíli prostě ty, i když třeba Josef je mladší než já, tak já říkám, že jsou to stejně starý pardálové, prostě starý pardálové najednou šli pryč, takže v tom kolegiu jsem se objevil já, objevil se tam Zdeněk Bruna, prostě, který byl technický ředitel Aktiv24, objevil se tam Marek Ernecker, prostě, který byl ředitel Ignumu a prostě, i když, jakoby, jak říkám, jsem starší než tady tohle, tak řekl bych, že to byla prostě nastupující generace, kdy prostě ty majitele, který, jasně, oni chodili spolu na pivo, teda ne, každý chodil na pivo, jasně, takže prostě najednou
najednou to bylo úplně jinde. Já když jsem se dneska přišel, tak se mě tři lidi ptali, jestli ta moje prezentace má skutečně jenom tuhle jednu stránku. Má. Na té stránce je shrnuto ne úplně těch 17 let, ale řekněme takových 10 let mé práce, řekněme, s CZ doménou, mé práce pro CZNIC. Ta anotace té přednášky je nějaký od speciální žádosti přes decentralizaci, to už jsem tady zmínil, po co-marketing. Já, co bych chtěl říct, pro mě, neříkám, jako, že mám nějaké jakoby extra zkušenosti s dalšími registry, ale když se tady podívám takhle směrem na východ a vidím tam bratia Slováci, kteří prostě mají tu svoji slovenskou doménu, tak prostě vidím, jak ten CZNIC je prostě úplně jinde. Pro mě třeba ta decentralizace znamenala úplně decentralizace a nástup, hlavně nástup Freda, prostě úplně takový něco, že to je prostě něco uchopitelného, že prostě to má nějakou logiku, že prostě má to nějakou danou strukturu a prostě není to bordel. Jak jsem říkal, tady byl zmíněný ten Pavel Šimon, že jo? Takže další persona taková byla Vladana Petržilková, to taky prostě, kdo si to pamatuje, prostě tak, že ví, že jo, jasně. Takže to byly dva. Ondřej tady jako přejel tu, řekněme, myslím, že třetí pětiletku jakoby trošku jakoby moc rychle, jakoby na můj vkus, protože já tam mám trošku jiný pohled jakoby z toho kolegia. Tam totiž ono to vždycky byly jakoby asi v každém registru a na každém trhu jsou takzvaný ty nadšení domajneři, ne? Nadšení domajneři, můžete to nazývat buď velkodržitelé, nebo spekulanti, nebo nadšení domajneři. Prostě vždycky to asi probíhá ve vlnách, možná už ta vlna jakoby třeba nepřijde, ale i ty nadšení domajneři prostě se snažili o to, a teď promiňte mi ten výraz, jakoby v té třetí pětiletce se snažili o to, aby prostě česká doména byla děvka. Prostě, jo. Což je špatně, protože já si myslím, jakože CZ doména vůbec prostě je takové rodinné stříbro. Rodinné stříbro, které bychom si měli chránit. A takže řekněme, že ten můj cíl prostě je tak nějak jakoby přiložit ruku k dílu prostě a řekněme zvednout ruku v ten pravý čas, anebo ji naopak nezvednout. To je asi tak všechno. Já bych teď ještě měl takovou věc, protože, jak jsem říkal, jakoby pan Grill a pan Dietrich, oni prostě, když jsem tam nastoupil, tak prostě byli vykresleni, jako by prostě tohle. A abych ty dva pány prostě rád jsem pozval na pódium a rád bych prostě, aby si podali ruce. Normálně bych to, jako bych, rád bych je požádal, aby si podali ruce. Díky. Já se omlouvám, já poděkuji Erichovi moc. Já jenom do toho malinko vstoupím s tou historickou poznámkou. Jako. Ono to dneska zní naprosto nepředstavitelně, ale historicky to bylo třeba tak, že my jsme chtěli do Nixu před 15 lety nebo v nějaké první nebo druhé pětiletce jsme chtěli do Nixu, kde se to schvalovalo a kde nám prostě bylo důrazně naznačeno, že schválený jako tenkrát pes nebudem, prostě, že máme zlou, agresivní cenovou politiku, protože cenová politika moje vždycky byla ta, že se veme nejlepší cena na trhu, škrtne se poslední nula a za to budeme nabízet, jo? Takže když to přeženu. Takže nám bylo jako naznačeno, že do Nixu třeba jako nikdy za tý nebudem. Podobně to vypadalo pak historicky v těch prvních dobách jako s Nikem, jo? Až když nastaly ty změny, o kterých se tady mluvilo po těch melách, tak to všechno bylo malinko jinak. Přišli tam jiní lidi a bylo všechno jinak. Jo?
A my jsme do Nixu, proto se založila firma Internet.cz, která byla založena, že v tam představenstvu byla moje manželka dnešní, ale tehdy přítelkyně s jiným jménem, její kamarádky a podobné věci. To byla úplně fiktivní firma, aby nás do toho Nixu vzali, což je dneska v dnešních dobách naprosto nepředstavitelné. Takže nás tam vzali takovýmhle podfukem, a pak jsme jim řekli, že když nás vyhodí, že to nahlásíme na úřad na hospodářskou soutěž a že jim to asi neprojde. Jo. Ale dneska ty věci jsou úplně jinak, dneska ty věci jsou nepředstavitelné. To je jenom taková vzpomínka, že takovýhle věci před nějakýma 18, 20 lety byly. Jako, jo.